Jmenuji se Bára Zítková, je mi 9 let, začala jsem víc v 6, a lezení mě baví. Nejvíc mě baví ty skalní cesty, protože je to jako v přírodě. Líbí se mi tam, že je to vlastně otevřený vzduch, že se, když tam dolezu, tak je tam výhled a že jsou tam různý zvířata, ještěrky. Já jsem byla nervózní na začátku a pak mi táta koupil plyšáka. Nazvala jsem ho Bílou Tremulkou a pomáhá to. Nejvíce vážím osmičky, jmenuje se Sněhula a jsou v ní docela dlouhý nápřahy, je to na Big Wallu, má to 25 metrů, takže to se mi líbila nejvíc. Pro mě znamená dobrodružství, že prostě lezu na skále a teďka se podívám dolů a představím si, že spadnu. Já se bojím. Myslím si, že se o mě máma bojí a že by byla nejradši, kdyby se bude doma a ona na nás viděla. Tak, mám si cvaknout do dvacetky. Pásem si? Hezky.